stars filling up my sky. Cold and pain, you go away. I won't ever see you again. I need your story. Catch my message and reply. I need you in my life. I don't care if it rains, don't care if the pain drives me. From the roads that lead to hell. But your map was nicely done. I bought it and now I'm under the ground. I know you know it well. When you're down, there's made of wood, and the slivers had and would kill me if they could. I need you in my life. I don't care if it rains, don't care. Ahoj kamarádi, tohle byla písnička Meaning. Já se omlouvám za zdržení při tom nahrávání téhle písně. Bylo to způsobeno několika faktory. Jednak jsem měl před sebou několik důležitých koncertů, na které jsem se musel učit nové písně. Zrovna teďka v sobotu, jak jistě víte, tak jsem zpíval v pražském Rudolfínu písně z českých filmů a pohádek a tam bylo hodně textu. A navíc tahle písnička Meaning patří k těm, na které jsem hodně zapomněl, protože pokud vím, tak jsem tuhle píseň nikde nespíval na žádném ze svých koncertů. A navíc pamatuji si, že jsem napsal tuhle píseň v Superstar někdy těsně předtím, než se nahrávala na album. A nazval jsem ji Meaning, což znamená smysl. Proto, aby jsem nezapomněl smysl téhle písničky. A vím, že jsem vložil do téhle píseň nějaký takový tajný smysl, který jsem chápal jenom já a bohužel od té doby jsem ho úplně zapomněl. Takže nemám tušení, o čem téhle píseň vlastně ve skutečnosti je. A taky, když jsem nahrával demo na kytaru, které jsem poté poslal Danovi Hádlovi, producentovi, který připravil podklad, tak jsem z nějakou důvodu nechával takové různé pauzy, různě dlouhé. Že to bylo I, pauza, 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 can get you out of my mind. A v každé sloce to bylo trošku jinak. A myslel jsem si, že to Dan nějak sjednotí a bude to pořád stejně. A on chudák to udělal přesně tak, jak to bylo na té mojí nahrávce, protože si myslel, že to je můj autorský záměr. A já jsem si potom nikdy nemohl zapamatovat, kde ty pauzy jsou. A i teď to bylo těžké naučit se svoji vlastní píseň a zapamatovat si, kde přesně ty pauzy jsou, aby jsem to úspěšně nahrál od začátku do konce. Každopádně tohle byla píseň Meaning a příště vám zaspívám píseň Vím, jak to je, která se stala mým prvním takovým rádiovým singlem, i proto, že byla jako jediná v češtině
bude se jmenovat Vím, jak to je. Zatím se mějte moc pěkně a já se s vámi loučím. Ahoj.